Přežít vesmírné trasy mezi Marsem a Zemí. No, abyste přežili Zemi, tak to ne. No, ne, tak. Tohle je OK, tohle to nebudu potřebovat, tohle to nebudu potřebovat. Jo, lidi, doporučuji vám. Jako první si dát pryč pár aut. Ušetříte tak hromadu peněz, protože jako fakt to nemá co, no. To je na nic. Auto jezdí jen po cestě a stejně jako nestihne čas dojít, doletět, jet na místo určení tam chcete, takže nemá to cenu. Tak, co můžeme zatím udělat? My se můžeme zatím přehodit si gymnázium, protože již máme dostatek peněz. Kde je psi gymnázium? Gimpl. Tady je. Tak. Tady u psi Gimplu musíme počkat 6 dní, u skladu musíme počkat 2 dny, takže dostupná ochrana bude až za 6 dní. Tohle nevadí, ono to docela stačí. Máte času dost, než na vás začnou útočit skutečné podpory. Tak, co dál bych udělal? Zkusím se mrknout jen takhle strany na lidi. Mám tady jednoho vojáka. Mám tady moji. To jsou biochemici. Pak jsou zde... Jak to vypadá tady? Moment. Jo. 70. 90. Takže jedno s nejmenším číslem pošleme zpátky, levým tlačítkem myši, a druhého si přidáme. Ale tady je 77, to nemá cenu. Ach jo. Spadl mi koš na nohu. Mám ho pod stolem. No nic. Co to máme? Jo, aha. Tam se vede určitý počet lidí. Ano. OK. OK. No a co těm lidem uděláme? Zadáme jim nějakou práci, nějaký výzkum. Dimenzní bránu. Aha. Teď další, to jsou biochemici, ten taky zadáme práci a to bude biotransportní modul. Ten se hodí na přesun cizáku. Tak. Co dál? Tady ten mi ještě utíká někde na houbách je. Uteče, ať to utíká. Chci vás upozornit, že tato hra je úplně nekonečná. Můžete ji hrát jak dlouho chcete do nekonečna. Stále vás bude bavit. Takže lidi, čágo. Těším se na vás příště. Dáme pauzu. Uplynula nám teprve hodina za celé nahrávání. Skončit, XCOM, ano. Ano. XCOM toto jsem našel na Úložto. Když jsem dal X, co má? Mezera apocalypse. Jo. Kde to je? Já teď to nemůžu najít. A víte co? Já jsem ale... Kde to je? Tady je konkrétně ten soubor. Pojďme se podívat. Ano, ano, ano. Tady je ten soubor. Musíte napsat abandonware. Ne, tak napište teda X mezera, com mezera, apocalypse mezera,
full. Ale u toho XCOMu dělejte pomlčku. Mezera apocalypse, mezera full, mezera CD, mezera DOS box. A máte to samé, co mám já. Zabírá to 670 mega, rozhodně se toho nebojte. V případě, když to rozbalíte, ten soubor, rozbalíte ho a nyní dáte buď anglickou nebo českou verzi a spustíte tady tohleto fly. Takže lidi, čágos, mějte se hezky, těším se na příště. A už to jede. To jsem nechtěl. Ne. Dáme startové hry. Dáme zase načíst starou hru. Tak. Načtení. Skončili jsme u 13. hodiny. Takže za těch 30 minut, to jsem dal, jsme prošli jenom 1 hodinu. Určitě mám zde už nějaké vojáky, kteří mají samopal. Že ano, jsou tady. A 4 samopaly. A teď bude útok na Sirovku o moc zajímavější. Protože na něj zautočí 6 lidí. A no, každý má nějakou super zbraň. Takže jdeme hezky na Sirovku. Pojďte už. Převeďte se. Oh jo. Teď to uložím, protože nechci přijít do svojí nahrávky. 20 vteřin, tak potom to dobu tady povídáme. Ve hře. Tak, jdeme na další útok. Útok na Sirovku je zcela zřejmý a je jasný, že bez něho se prostě neobejdu. Takže pojď kámo do skupiny k sobě. Pojďte všichni k sobě. Tak. Pardon. Co nyní udělám? Wow, no, mají dobré. Takže všem nastavím speciální atributy, aby poslouchali. Tak, teď si to uložím před polem. Zkusím dát jen tak ze sarandu za chvíli start nového pola. Já to si rozestavím od vojáky jako trošičku. Tak. Vy taky. Pojďte zase sem. A teď dáme nový tah. Těch tam je. No nic, jsem bůh na talíři. Tak pojďte kamarádi, kde jste? Já vám nic neudělám, já vás jenom zabiju. A je mrtvej. Ty tež, lehni. Se hezky schováš, protože už tě tady nepotřebuji. A co vy tři ukážete mi, ty prdě. Bestal si, točil se bombu. Ty jo, slabota. 6 mrtvých hned na... Aha. Další tah. No a teď to uložím speciálně, aby mě náhodou nepočtovali. 2 tahy, většinou konám po 1 tahu. A tentokrát se uložil po 2, po druhé.
Bude tím, že byla příjemná hra. Abyste mi netvrdili, že furt sejmu. Tak. Hezky přesuneme vojáčka. A teď poslouchej, kámka. Ty musíš jít sem. Ale oni utekli z boje, no ne, to je super. Každopádně, stálo to Samopala 4 povýšení na desátníka a Samopala 3 povýšení na desátníka. A byl jsem dobrý. Tak, to se mi líbí. Tak, jdem dál. Byl jsem dobrý. Teď to asi hezky uložíme. Česky. Mým způsobem, který jsem vám předvedl v minulém videu, to můžete hrát bez DVDčka, ale nemáte k tomu hudbu. Tak nevadí, ani to za počáteční video nemáte.